Miluji světlo a svoji barvu také. Aby zůstala plná lesku, používám výjimečnou péči. Nový Elsev Color Weave. První péče od L'Oréal zvýrazňující lesk barvy. Vyživuje vlasy do hloubky, chrání je proti UV záření a zvýrazňuje lesk barvy. Až o 85% zářivější barva. Moje vlasy září intenzivním leskem. Pro mě ta nejlepší péče o barvené vlasy. Elsev Color Weave. Nová péče zvýrazňující lesk barvy. Žádejte to nejlepší. Vy za to stojíte. Vyzkoušejte nové sérum pro zvýraznění lesku jednotlivých pramínků a dokonalý účel.